Co se stane, když spojíme roboty a umělou inteligenci? Vznikne autonomní stroj. Autonomie je schopnost pružně reagovat na změny v prostředí bez lidského zásahu. Typicky známým příkladem jsou autonomní vozidla. Autonomie má určité stupně, takže už dnes dokáže osobní automobil sám zaparkovat, ale náročnější úkoly zatím nesvede. To jsem tedy nevěděl. Zařízení, která bychom mohli označit jako částečně autonomní, už běžně pomáhají automatizovat průmyslovou výrobu. Opakující se činnost je na stroji a člověk se může věnovat práci, kterou robotický pomocník nesvede. A v České republice se robotům daří. Robotizaci a umělé inteligenci se věnuje celá řada společností. Disponujeme excelentními univerzitními pracovišti, například na ČVUT, ČZU, VUT či Masarykově univerzitě. Roboti nemají využití pouze v průmyslu, stávají se také důležitými prvky pro obranu a bezpečnost. Nepředstavujte si hned Terminátora. V ozbrojených silách mají zejména podpůrnou roli zajišťují nepřetržitý průzkum území, specifikaci cílů a zaměřování. Doprovodné bezpilotní letouny slouží jako palebná a průzkumná podpora či jako mobilní zásobárna paliva. Robot a člověk se stanou nerozlučnou dvojicí. Takže nás čeká spíše R2-D2 s Lukem Skywalkerem, než Terminátor. A jak si v tomto ohledu stojíme u nás? Katedra vojenské robotiky Univerzity obrany ve spolupráci s Vojenským technickým ústavem vyvinula bezosádkové průzkumné vozidlo. Minulý rok také vznikl v Prostějově nový armádní útvar bezpilotních systémů. Další využívání autonomních systémů v armádách západních států je už nyní předmětem odborných debat, které řeší řadu etických, právních i technických otázek. Například, kdo je v konečné fázi zodpovědný za poruchu a vznik nežádoucího chování robota? Nezvyklé chování, že? Ano, ovšem. Jak budou stroje reagovat sami na sebe? Věřím, že až zjistím, kdo jsem, budu volná. Analýza, co tě k té odpovědi vedlo? Sama nevím. A kde jsou limity autonomie? Co se výtvoru týče, můžeme jim dopřát, aby zapomněli. Součástí odpovědí nejen na tyto otázky by měl být i český vývoj.